The landing! How many are standing here? Okay, roztočit, roztočit, roztočit. Yes! Ježiš! Já jsem ho rovnou vzal, kurva, jak jsem točil to kolečko, je blí, piči. Počkej! Zadá! Healu se. Juky, potřebuješ jak? Jenom mám broku. O, oh, broka! Piči! Piči! Ok, co? Kokot! Kde je kurva? Na hit! Jede v autě. A dost, vole. A dost! Kde je? Kamo? Pičo! Já nevím, co se děje teď, Juky. Come on. Come on. To je zahráče. Ježiš! Co to je zahráče? A nech mi něco... Ne, jestli mi to vezmeš? Dobre, co chceš? Já nic nemám. Oni nic neměli! Oni nic neměli! Co chceš? Na! A na boje, dobro knižu. Co krek? Dead. Shake no. Piče. Jaj? Zniš to. Piče, zniš to, je to tam. Ty kryso zasraná. Ježiš! Dobrý. Ty psi! Píče, 116. Já jsem tam na rift! Není, kurva! Je tam, ty kokote! Haló, proč jsou v boxu pořád jenom? Nice, no, docela jsem si zahrál, to co dělali, kurva? Ty mi nabere sniperky, prosím. Nemáš. Co dělali, jako já jsem se k ním ani nedostal, kurva. Fotbalistku dropnem na ní? A neví, co jí čeká, kámo. To ti jebene! To co se stá... Kurva. To co se stalo, kurva? Jde někdo si najbe mider prostě. Ta neví, co jí čeká. Tady! 35. Kamale, headshot snipe prostě najebu, co ti jebe? Mider, no to by mě jeblo, legit. Takže s tebou prostě instalovat ti prostě tipci, ale dostaneš prostě snipe. Počkej, pojď crashpadem! Kdy, pojď! Ne! Já jsem ještě kámo. Tak je perfil, tak. Tady u mě, no. Okay, já mu... Do boxu! Dělej. Haló! Já jsem ho choukl. Haló, dolů. Já taky.
sexman, ježiš. Já taky. Na Starku nahoře jsou, na Starku nahoře. Ty, kde je toho biga? Kok! Hýlu se. Já na posteli, na Starku nahoře jsou. A on tam s někým fajtí. Tam s někým fajtí. Tam v buši! Jak jsem... Ty jsi slavý bus, to je nejhorší hráč. Kámo, jak jsem mu nedal ani hit, ale... On zabil, to je bylo celé. 110! Dělej, dělej, střílej po něm, prosím! Já tě rebootnu, počkej. To je easy, to je easy, to je ještě easy. Dobrý, já tě rebootnu ještě. To tady schovám. Ej, čau, tam jsou asi tejci. To co je kámo? No, no! Můžeš to spray... Počkej, já mám ban spray, kámo, spray to. Ne, sorry. OK. Vlevo tejpci, to je jedno, pak už na tyhle kokoty. A dobrý, jeb na klej pořád. Co asi nezvednete, bro. Oni se zvedli, kdy? Počkej, kde jsou? Odjít ty úplně do piče, jeden byl na hit. Máš shockwave? No. Ježiš. Kamo jebe ti, ale kde... Kamo na tě ten druhý, tak jdem. Zajímal spíš, kde je ten druhý. On shockwave mnou znova, kámo. Je na blití, co zas dělá do piče. Já to jsou oni se rybrají. Nice bro, jo, však si hraj World Cup. Jdeš hned, jdeš ne. Pod kounou. Nejhol si to kotaj. Čo, dva, dáme bounce pad. A my máme zónu, ale. Tak pojď. Pojďme na boxu. A vem sniperku a pak jo to. A... Nemůžu vzít sniperku. Jak štač? Haló, on je za náma! A tady solo, Yuki. Píčo, u mě. Já vím. 126. Dead. Nedorážej, Hilo. Dobrý. Nice, škoda, že tam bylo za 200, kámo. GG.